policisté ve středu vyrazili do rekreační oblasti Novomlýnských nádrží. V rámci akce Bezpečně u vody se věnovali jak rekreantům v kempech a na plážích, tak i všem, kteří vyžívali k odpočinku či zábavě vodní hladinu Podpálavských jezer. Všechny oslovené upozornili na možná nebezpečí a poskytli preventivní rady, jak si nepokazit příjemně strávené chvíle u vody. Podobně budou v průběhu léta působit i v dalších rekreačních oblastech a vodních plochách na jihu Moravy.